dnešního videa, kde jsem si pro vás připravila takovouhle mašli, která se hodí, no, neřekla bych na normální denní nošení, ale třeba k nějakým šatům, na ples nebo něco. A vypadá to určitě zajímavě, jak se můžete podívat. No, a můžete se i podívat na návod. Tak ahoj. Takže na tu mašli budete potřebovat hřeben, gumičku pevnou, ale použijte takovou, jakou máte barvu vlasu. Já jsem použila černou, aby to šlo vidět. A pírka. Takže všechny vlasy si vlastně, tady mám malá místa, stěšete nahoru, abyste si tady takhle nahoře tady udělali cujík. Nebo vlastně tam, kde chcete mít tu mašli. Tady. To je fakt jedno. Prostě stěžte si je tam, kde chcete mít tu mašli. Potom si vezmete gumičku. A ještě si ty vlasy vlastně pořádně vyčešte. Tak, a teď si vezmete tu gumičku. Jednou takhle uděláte culík. Po druhé otočíte. Ale tu gumičku musíte dát takhle zezadu, aby vám tyhle ty vlasy zůstaly takhle vepředu. Musí vám tohle to zůstat vepředu. Potom si ty vlasy vytáhnete tak, jak chcete mít velkou tu mašli a podle toho, jak máte dlouhé vlasy. Teďkon si tady v polovině ty boule jakoby rozdělíte takhle ty prameny a tenhle ten cancour přehodíte takhle dozadu a přiděláte těma pírkama. Tak. Samozřejmě si to ještě poupravte, aby vám jako mě takhle nepadaly ty vlasy. No. Tak, tohle to si ještě přiděláte. Tak, ještě si to tak zaladím. A mašle je hotová. Tady jsem dala trošku větší, ale tak. Vidíte, není to zase tak těžké, je to fakt úplně jednoduché. Zvládne to fakt jako každý. Aha. Zvládne to fakt úplně každý.
A vypadá to docela i zajímavě, k nějakému oblečení a někam to se určitě hodí, vypadá to fakt zajímavě, jako, tady mi to nějak stojí. Ještě si to pak třeba přelakujte, aby vám to drželo a různě upravte, záleží pouze jako na vás, ale vidíte, že to je opravdu jednoduché. Tak doufám, že se vám to líbilo a že jste se to naučili velmi rychle a že vám to jde, tak ahoj.